mladí, chlapci a děvčata z dětí České republiky. Srdečně vás zdravím. Je tento den vaším dnem. Milí chlapci a děvčata. Papež Jan Pavel II. Ve svém pontifikátu vsadil na mladé. Proč? Papež je nástupcem Kristovým a Ježíš měl rád mladé lidi. Prostě jim fandil a Jan Pavel chodil v jeho stopách. V dnešní době, která je plná pochybností, dokázal mladým lidem zprostředkovat lásku k živému Bohu. Věřil, že každý člověk nosí v sobě dobro, které nedokáže vždycky uskutečnit. Proto dodával mladým lidem odvahu, aby to dokázali. Měli ho za to rádi. Už v prvním proslovu k mládeži řekl: vy jste moje naděje. Mladým lidem věřil a mnohé tím neustále překvapoval. Znal mládež a přisuzoval jí ve společnosti i církvi velkou sílu. Nemohou jenom naslouchat, ale sami se musí ujmout vlastní odpovědnosti za společenský a kulturní obraz světa i církve, říkal. Církev i mladí si mají navzájem co dát. Jan Pavel II. Také věděl, jak je pro mladé důležité jejich společenství, a proto zahájil éru celosvětových setkávání mladých. Žím Buenos Aires, Santiago de Compostela, Częstochowa, Jasna Góra, Denver, Manila. Šest. Potom přišla Paříž, Řím a Toronto. Švédsko. I'm from Germany. And you came from the Philippines? We are from Syria, Damascus. Z Jeseníku, ostravská opavská diecéze. Každému setkání dal papež určitou myšlenku a mladí zase přinesli svoji hudbu. Latinská Amerika je kontinent velkých sociálních a ozbrojených konfliktů. A papež zde přináší myšlenku, že mladý člověk je Bohem bezmezně chápán a milován. Santiago de Compostela, další celosvětové setkání. Motem tentokrát jsou Ježíšova slova: já jsem ta cesta, pravda i život. Cerchiamo una via sicura ed orizzonti aperti di libertà. Noi non vogliamo più favole, ma limpide verità. Per costruire un mondo nuovo, una nuova umanità. Siamo i giovani del 2000, pellegrini per scoprire le radici della libertà. Siamo sul cammino di Santiago per scoprire Gesù Cristo, via, vita e verità.
V roce 1991 zpívali mladí v Częstochowie bez ustání. Abba Ojcze, Abba Ojcze, Abba Ojcze, Abba Ojcze. Setkání v Częstochowie bylo pro mnoho lidí z východního bloku hlubokým zážitkem. Někteří zde totiž poprvé zvolali se svatým otcem: přijali jsme ducha synoství, v němž voláme Abba Otče. A tento zpěv Abba Otče se dosud ozývá v jejich i ve vašem putování světovými dny mládeže. Otče, Otče náš, tu jsi na nebesi. Papež Jan Pavel II. Na setkání v Denveru zvolil Kristova slova z Janova evangelia. Přišel jsem, aby měli život a měli ho v hojnosti. I came that they may have life and have it abundantly. Очень счастлива встретить Папу Римского. Это для меня тоже было событие всей моей жизни. Наверное, самое важное, что могло произойти. Это великий просто день в нашей жизни. Ну, Папа для меня, во-первых, символ церкви на земле, символ вообще католицизма, наверное. Святый Отец звонил главную мысленку сеткани из Янова Евангелия. Яко Отец послал мне, так и я посилам вас. V Manile se sešlo na 5 milionů mladých. V Paříži svatý otec prosil: nebojte se otevřít svá srdce Kristu,
On ví, co je v člověku. On jediný to ví. A je tady Řím roku 2000. Budete-li tím, co máte být, zapálíte celý svět. Velice si ho vážím a cením a jsem rád, že jsem mohl jet na tohle setkání a můžu tak mu dát hold a dík za to, co pro nás udělal. De la Franchigote de Monaco. České republiky. Spojení národů je strašně krásné, zboří se hranice mezi lidmi tady úplně. Jsou se lidi mnohem blíž a chtěla bych, aby to tak bylo pořád. No, mám určitě zážitky a všechno, ale chtěla bych Boha zase nějak pocítit, protože abych prostě dokázala žít tu víru živou, aby to nebylo nějaké jenom tradiční, nebo prostě, aby to nebyla jenom přetvářka, ale aby to měla opravdu v srdci, to bych si chtěla odnést. Ragazzi, ragazze, della quindicesima giornata mondiale della gioventù, benvenuti a Roma. Svatý otec hledal ke každému člověku a ke každému národu svůj osobní vztah. Stálo mu za to naučit se pozdravy a proslovy každé země, kterou navštívil. Tady v Římě zdravil zástupce jednotlivých států v jejich mateřštině. D'Algérie. De Angola. Angolanos. Di Benin. Di Burkina Faso. Di Burundi. Di Camerun. De Cabo Verde. Di Chad, di Congo, di Côte d'Ivoire, d'Egitto, from Eritrea, di Gabon, from Gambia, con gana. Cambiar de ruta y con palabras nuevas, cambiar el corazón, para decir al mundo, a todo el mundo, Cristo Jesús, y aquí, bajo la misma luz, bajo su misma cruz, cantamos a la voz, Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel.
Tak nedělám si nějaké velké představy, protože jsem tak moc hromadné davy ještě nezažil, ale měl jsem malou zkušenost v Čenstochové z 91., kde jsme většinu té noci ani tak moc neodpočívali, ale spíš trávili v takových přátelských rozhovorech. Se na to hrozně těším, setkání se svatým otcem, ale je tady moc lidí, no, tak uvidíme, jak to dopadne. Pět mladých lidí z pěti světadílů provedlo svatého otce symbolickou pátou bránou třetího tisíciletí. Nesmíříte se se světem, ve kterém lidé umírají hladem, zůstávají analfabety, postrádají zaměstnání. Budete bránit život v každé chvíli jeho pozemského života. Budete se ze všech sil snažit o to, aby se tato země stále více stávala obyvatelnou pro všechny. Drazí mladí začínajícího století, řeknete-li Kristu ano, pak říkáte ano každému vašemu vznešenému ideálu. Modlím se za to, aby v novém století a tisíciletí královal ve vašich srdcích a v lidstvu Ježíš. Nebojte se mu svěřit. On vás povede. Dá vám sílu, abyste ho denně v každé situaci následovali. Vidím, že opravdu nás má rád, že nám drží pěsti a že prostě je to takový opravdu Kristův svědek. Thank you.
Pane, nauč nás modlit se. Jo, to bylo krásné, nelituju toho. Dnes jsme byli hodně unavení a nikomu se moc nechtělo, ale když jsme pak uviděli svatého otce, tak jsme ho všechno zapomněli. A... Asi jediný státník, protože je vlastně představitel vatikánského státu, má smysl pro spravedlnost, že není mu lhostejný žádný člověk na této zemi. Je z něho cítit velká pokora, pokoj a lásky plnost, která mě oslovuje maximálně. The next World Youth Day will take place in 2005 in Cologne, Germany. Děkuji vám za tento dialog, který jste doprovodili výkřiky a potleskem. Díky vaší iniciativě, vaší inteligenci, to nebyl monolog, ale opravdový dialog. Osmého dubna procházíme nočním Římem a všude jakoby zněla jeho slova. Drazí mladí, vybídl jsem vás, abyste byli proroky života a lásky. Prosím vás, abyste také byli proroky radosti. A co budeme dělat nyní? Sono quasi le 11. Už je skoro 11 hodin.